I když to není ještě furt profi, i když jsou tam trošičku třeba občas i malinký peníze, ale není to na obživu, prostě člověk to stejně dělá jakoby zvážně. No ne, ale víš, že dřív to bylo jako, jste sešli na ulici, vidět míčky, tak jste si kopali, bylo to nějakým přátelství asi víceméně asi nejvíc, že jo? No ale to o tom přátelství je to pořád, já myslím, že to je na tom právě to hezký, že my když jedeme na turnaj, tak samozřejmě je tam pár hráčů, který tam jede vyhrát, ale každý ví, že dáme ten boje první, že dáme ten boje druhý, že mu to spadne víckrát, bude třetí, jo, ale na tom turnaji nic nevyhraje. Tam jenom ukáže, co vlastně on nadrtil, že jo, a my tam jedeme vlastně si popovídat s těma hráčem, aby jsme viděli tu naši rodinu. Ne, vlastně, že tam jedeme jako nějak vyhrát nebo je podrtit, samozřejmě si z toho děláme srandu, že jako Češi, diktátoři, osekáme to, to je jasný, no. Ale to je tím, že prostě vždycky někam přejedeme a prostě jsme tam nejlepší. Aristocats, distinguished dogs, clean up your act, pull up your pants, ladies and gents, please. Act like you got some sense. You know what I really want to know? Where do all the good girls go? What club they hang at? Behold a lady. I see you standing on the wall. Clap, clap, you deserve it all. No, přesně je to tak, přesně je to tak, že Hakisak to původně byl ten originální název, který v roce 1972 vymysleli ty dva amici v Kalifornii, ale potom to prodali firmě UMO, která dělá i létající disky a ta v podstatě si to udělala jako trademark, jako svoji ochrannou známku, takže oni museli vymyslet jiný název, takže vymysleli Footbag, no. Ale v Čechách to všichni znají pod názvem Hakisak, že jo. Today I much know, tomorrow I'll reign. 3000's always changing, but you stay the same, and I need that. Hey, I need that in my life. Co vás spojuje, krom toho, že si dáváte brka, jako? Jo, no tak asi takový pohled na svět bych řekl jinýma očima, že většina těch lidí opravdu, který tady tenhle sport dělá, tak nejde po nějakých takových těch majetných statcích, jo, po nějakých prachách nebo po tomhle tom, ale žijou si svým životem a mají rádi to, co dělají. You can't ignore me. There's no need to run. So happy Valentine's Day. Hey. Now I may have it all wrong, see, if you know what love means, well, will somebody tell me, cause they just don't believe in me. You won't believe in me, but you would fancy every kind of groundhog, so thank you Easter Bunny. Teďkonc bylo mistrovství světa ve Frankfurtu, bylo to vlastně už 27. Tady mám oficiální tričko z toho. V Frankfurtu to dopadlo tak, že jsme to rozsekali dost. Vaše Klouda vyhrál teda. Honza tamhle, který tamhle hraje, tak ten byl druhej. Já ještě s mým kámošem Pavlem Červeným, my jsme skončili třetí v doublech, když tam nebyla taková velká konkurence. A ještě máme třetí místo v síti. My jsme mistři světa, ale my jsme mistři světa, myslím, že díky tomu, že nevím, proč je to, ale asi jsme dobrý. Yeah.
hubristický výkon, že? No jasně, tak my jsme to nejvíc dělali, když jsme byli na mistrovství světa před třema rokama v Montrealu, tak tam vlastně jsme vydělávali docela slušný peníze, protože Montreal je drahý město. Tak tam jsme ale jo, já myslím, že na té ulici to jde dělat. Jste dělali drahý triky v Montrealu, já myslím, že jako na té ulici to jde, když to člověk umí, jo, a má do toho hudbu a má připravenou nějakou show, umí komunikovat s těma lidma, což spousta třeba tady těch footbaggerů je takových, prostě nechce mezi ty lidi, nechce komunikovat, jo. Jsou takový ty showmeni, kteří by tamhle něco začali řvát někde na ulici, jo. To je právě ten problém i potom na té stage, že oni takhle tam stojí, jo, a něco tam dělají, ale to už se teďko mění. A myslím, že jako bez problému vím, že Ryan třeba, který v Kodani to dělá, má tam super místo. Výběr místa je taky důležitý, kde prostě musí takhle proud lidí. Takhle musí jít proud lidí. A že když se tam zastaví s tím kazeťákem. Takže je to na rohu ještě třeba. A něco začneš říkat, jo. Tak oni všichni se zastaví. Zastaví si ty ostatní o ně. A teď si to tam rozjedeš, jo, tu show. Ještě k tomu máš ještě tak nějaký průpovídky a tohle, to jestli jim to líbí. Když máš nějaký jakýsaky na rozdávání, nejlepší, rozházíš mezi lidi, že jo, uděláš tu show, řekneš jim, jo, tak já jsem dobrý. No, co jste vy, no ano, tady a takhle to tam obejde, že jo. A vím, že třeba ten Ryan si takhle za tu hodinu vydal třeba 400-500 eur, jo, bez problému. And rock a rhyme, I said it's not that easy. It's tricky to rock around, that's right, on time is tricky. How is it, Dave? It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around, rock around, that's right, on time is tricky. Tricky, tricky, tricky. Co je drop? No tak drop je spadnutí na zem, což... Ano, míčku. Když za ty dvě minuty ti to nespadne, tak... Jseš hodně dobrý, když to samozřejmě spadne 20krát. Viděl jsem už jednoho dropmastera, kterému to spadlo 30krát. Ten byl úplně tragický. Tam v té soutěži jde o to vědět, jak hrát a co dávat, co umím, že jo, a mít to připravený hlavně. A new day, another morning after. Leaning back on my chair in a greasy spoon cafeteria. Last night was some beer lariness done our way, but again we're back in the light of day. Vidíme inside kicky, že jo, placírkou, outsidem, no, špičky tam jsou ještě, taky kolínko se používá. Potom, když člověk zvládne tohleto, tak může dělat nějaký delaye, což je v podstatě zastavení, jo. Zastavení na špičce, zastavení takhle na insideu, jo, tady s tím spousta lidí má problémy, že to nemůže takhle vykroutit vlastně ten kotník, ale dá se všechno naučit, všechno jako rozštěp taky nedáš hned z fleku, že jo. Chatting shit, sitting at the wall table, telling jokes, playing with the salt, looking out the window. Girl brings two plates of full English over with plenty of scrambled eggs and plenty of fried tomato. Get my phone out, about to give this girl a shout, see if she had a nice time last night uptown. Ask if she fancies trying it again sometime, then cow grabs the phone like oi, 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 oi. Tak tady vidíme třeba Dragonfly Kick, Jester, tady už vidíme další element a to je duck, kdy vlastně ten hack proletí takhle kolem hlavy. No další, když člověk zvládá tohle, tak přichází na řadu takzvaný dexterity, což v angličtině dexterita je obratnost a určitou obratnost a zručnost samozřejmě musí získat i proto, aby ten míček obtočil. Jo, teď vidíme třeba stepy a atomiky, jo, teď blurry whirl, blur, leg beater, rip walk, blur, leg beat, atom smasher, jo, tap. Hold it down, boy, your head's getting blurred. I know you can't stop thinking of her. By all means you can vibe with this girl, but just don't rock yourself, that's all, don't rock yourself. Seriously, Mick, you fucker. No, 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 so I mean, I'm no way really, do you know what I mean? I can take it or leave it, believe. And then Calvin's like, oi. Takže vážení dámy a pánové a dámy, mistrovství republiky ve footbagu v Litoměřicích tento víkend 26-27. Náš tým mistrů světa tam jede díky Santoniku a bude to bomba. Přejte se tam podívat, když tak, jo? Jo, SunTV.